Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme tady na staré garáži opět. Máme nějakých kolik? 4 stupně venku. Což není úplně nejlepší čas na to začít čistit interiér, že jo? Ale já už to chci mít hotový, už si to slibuju dlouho. A hlavně jsem to sliboval vám, že prostě to bude zajímavý. Tohle auto je neskutečně špinavý, takže já jsem to vyřešil tak, že to auto nechám tady, vyndám z toho komplet celý ten interiér, jakoby sedačky a koberec a to všechno to vytepuju a nechám to tady, dám si tam radiátor, ten přímotop takový, takže aby se mi to vytopilo, protože jezdit s tím autem v téhle zimě, ono se to vysráží, máte pak zamlžený okna přes večer, není to úplně ideální. Takže to nechám vyschnout tady, vnitřek jako sedačky a ten koberec nejspíš z kufru, tak to nechám vyschnout vevnitř tady v dílně, protože tam je teplo, takže tam to je otázka pár hodin si myslím maximálně. No, takže tady jsem to musel celý uklidit, protože tady mám rozházenýho půlku golfa, díly a tohle, takže to jsem tady musel uklidit. No, než se tady odsaď úplně komplet jako vystěhuju, což už bude za chvíli. Takže to musím ještě zbytek přesunout na novou dílnu. No a ukážu vám teda to, jak je to auto špinavý a zničený, ty sedačky. Takže tadyhle se není tak nejhorší, ale špinavá je, má to klasicky žmouky. Jinak já jsem to auto od té doby, konec června, tak od té doby jsem to ještě ani nevyluxoval. Já jsem tady neluxoval, protože jsem na to neměl čas, jak jsem odlítal do té Ameriky, tak jsem to ani nevyluxoval. Od té doby, jak to tady je, jak jsem to koupil od toho týpka, tak takhle to tady je prostě. Takže já jsem v tom jezdil až do teď, do nového roku přímo. Takže špinavá loketka nádherně. Ta sedačka řidičová, ta je na tom hůř, nejvíc mě štve to, to už asi nezachráním, jak je to propálený. Prostě to asi není jiná cesta, jinak tadyhle to, ty popraskaní, ty, to se všechno dá udělat, mám na to ty věci. Takže to vyndáme komplet celý sedačky, zadní jsou jenom špinavý. Nic vážného, žádný velký problém, jenom to pořádně vysát. Další věc je ta tady, ten kufr, takže koberec vyčistit, taky nic moc, pán tam vozil psa, takže podle toho to taky vypadá. Bohužel tady je vylitá nějaká barva, takže to si myslím, že nepůjde. To mě tolik netíží, přemýšlel jsem taky do budoucna, že bych to prostě dal jakoby z černého interiéru, protože přece jenom je to kufr. A ten světlej, jako vůbec nic moc, takže to je takhle. Z téhle strany prostě špinavý sedačky od psa, jo, tady. Tamhle bez nějaký prkna nebo co, na té bočnici té sedačky. Takže bída. Myslím si, že to bude vypadat dobře, až se to udělá. Tady jsem vylil kolu, nebo co to bylo, no, takže takovýhle ty to má, jo. Tady na to jsem sám zvědavý, tady už se to začíná jako to, protože jak v tom jezdím sám špinavý, tak já si na to budu muset koupit ten povlak, jo, takže fakt je to nejvíc špinavý auto, který jsem kdy měl, jo, si troufám říct. A to jsem to jako fakt neudržoval, takže jak jezdím furt z garáže a to, tak to nemá cenu, já stejně furt jezdím v takovýchhle kalhotech špinavých, takže potom, až to vyčistím, tak musím koupit ten povlak, což se mi určitě vyplatí. No, ale teďko si to teda vyházíme z toho auta a pořádně to vysajeme, to je první krok jako toho úspěšného jako čištění interiéru, takže pořádně vysát a vyházíme vnitřek. Ukážu vám teda, na co jste se ptali minule, protože teďko se tomu chci věnovat jako do podrobná, takže používám tadyhle ten vysavač tepovač, je to od Eti, není to žádná reklama, jo, tohle. Ale jako funguje to velice dobře, mám k tomu takovouhle hubici, abych se dostal všude, dá se tady ten štelovat, jo, ten výkon, no, je to taková jako pohoda, ale zvládnete to normálním vysavačem, jako to vysát, co si budeme povídat, horší je to potom teda s tím tepováním. Bye ho. Bye ho.
Čau. Takže zadky mám vyndaný, to není zas taková jako práce. Ale doporučuji vysávat auta i pod tím, občas to odklopte, protože tohle to je strašný, jako jo, co tady je. Takže na to si dávejte pozor. No takže hele, úplná paráda. Krásně čistý, úplně z toho sršejí ty kilowaty navíc, jo, co mi to dalo tohle to. Máme to teda krásně všechno vyndaný. A teďko bych se chtěl teda věnovat, co k tomu používám. To se mi osvědčilo v poslední době teda tadyhle ten jako víceúčelovej čistič, což je All Purpose Cleaner, to je hrozný jazykolám tohle to říct, od jo, to jste mě vlastně chytili, od toho McWires, nebo jak jsem to říkal, McWires, jo, no, já vůbec nevím, jak se to čte, no prostě tadyhle co ty značky, všichni to známe moc dobře, takže ať mě tam zase ne to nehrotíte. Potom velice dobrý poměr cena výkon je tadyhle jsem zase od Tenzy, jo. Tadyhle ten čistič na čalounění stojí to 159 Kč, což je úplně jako luxusní cena. Potom různý kartáčky, který jsem si tady takhle jako posehnal. Tady to mám od nějakých, tuším, bot. Jo, to bylo barvu na to, když jsem se objednával na boty. Pak tady je takovýhle běžný a tohle z toho, to je vychytávka, nevím, jestli se to tady někde dá koupit, jo, v Česku u nás, ale určitě jo. Tohle já jsem si kupoval v Americe na Amazonu, jsem si to objednal, stálo to $10. To si dáte na vrtačku a jedete, urychlí vám to hodně práce. Prostě jo, krásně takhle. Budu teda ten kufr, ten koberec tom kufru budu čistit vyloženě jenom tadyhle s tím tepovačem. Protože já vám to hned ukážu, co by se stalo, když bychom to vzali kartáčem. Protože tady už to někdo drhnul a ono jak je to vytahaný, takhle ty vlákna z toho, tak tím kartáčem si myslím, že by to nebylo úplně nejlepší, ale zkusíme to tak či tak. Tady to páčidlo si dáme dopryč. No a takhle to vypadá teda auto, takže máme volný pole, co můžeme všechno čistit. Já jsem teda musel zajet dovnitř, protože se rozechtělo fakt hodně. Ono to asi nepůjde úplně vidět, jo. Že tady je tma. Ale je to nádherně čistý, krásně to voní. Což je důvod, proč to dělám, protože to, i to auto jako ve mně smrdělo, jako taková zatuchlina. No a teď jsem si tady do toho drcnul. Teďko se teda pustím tady do toho koberce. Ty skvrny tady, co jsou od té rzy, nevím, jestli to půjde, na tom to vyzkoušíme schválně a tu loketku uděláme potom teda. Takže jdu do toho. Takže tady to mám jakž takž hotový, ono to asi moc nepůjde vidět, prostě ještě nemám teda tu loketku, to pak vemu čističem na kůži, ale co jsem vám chtěl říct, tak tadyhle ten čistič, jelikož je to jakoby na všechno, tak je hodně dobrý tadyhle na ty plasty, prostě vemete si kartáček a jde krásně z toho dolů bordel. Takže to doporučuju, to je fakt dobrá věc. No a teď se vrhneme na sedačky. Teď jsme teda tady v dílně, já jsem si sem přinesl ty sedačky. A tady na světle můžete vidět, jako, že to není žádný zázrak, je to nádherně špinavý všechno. Je to úplně nechutný. Extrémně tady třeba.
To je prostě od psa, že jo. To samý tamhle vzadu. Nebo respektive ty zadní sedačky. To jde krásně vidět, jak je to prostě špinavý úplně celý, takže to vyčistíme. Mám tady sadu od Coral Locku. To je prostě, to jsou hrozný jazykolamy pro mě. Ty, kolikrát ty názvy těch firm. Pak tady mám, co já na to používám. Není to nic jako profesionálního, nebo tak, je to zase, jak to dělám já doma. Jsou to, to jsem si zase taky přivez z Ameriky, Mr. Proper. Akorát tam se to jmenuje Mr. Clean. A jsou to takovýhle jakoby houbičky, což už jsem používal tady. A je to úplně dobrý na čištění. Zase musíte s citem, já nevím, jestli vůbec něco takovýhleho u nás existuje, jestli se to dá koupit. Ale musíte s citem a krásně to sundává tu špínu. Ale zase musíte opravdu, jak jsem říkal, s citem už několikrát, abyste si nesundali jakoby tu barvu z té kůže. Jo, takže je to takový jako zrádný. Já mám ještě jedny. Pak tady mám tohle, takovýhle věci na to. No. Takový samodomo, všechno tady ještě teď make-upovej, že jo. Taky dobrý. No a pak tady mám ve skříni. Měly by tady být. Tak tady nejsou, ale. Tak je musím najít. Mám tady teda víc zase těch přípravků. Nejvíc vám můžu říct, že se mi osvědčilo, že funguje fakt dobře. Tak je tohle. Od toho Coral Locku. Jsou to Němci, takže dávají si s tím opravdu záležet. A fakt to funguje. Je to vlastně taková jako pěna. A fakt to čistí nádherně. Jo. To se dá na tu houbičku. A geniální. Určitě se budete ptát, jak se zbavuju tady toho. Těch žmolků. Takže to vemu normálně šmirgl. Takovou tu houbičku. A na to vybrousím. A potom, jelikož tyhle ty sedačky mají výhřev, tak s tím musíte být opatrný. Někdo říká, že by se to nemělo máčet vůbec. Já jsem prohnal už na pár autech normálně vodou, nedávám tam teda toho hodně, opravdu citovku tam dávám a hnedka to vysaju, aby se to nedostalo úplně až dolů a nechám to třeba 2 dny vyschnout. Nechám to prostě z auta nebo to vůbec nezapínám a tohle, protože pak vám to poškodí tu dečku. Mokro, elektrika, nejde to dohromady, takže bejt na to opatrný, jestli nemáte výhřevy, tím líp pro vás úplně a vůbec to nemusíte řešit. Takže to se do toho pustíme, takže vyčistíme ty sedačky, zbavíme se těch žmolků a pak budeme pokračovat dále. Do těch, tady vlastně prasklin vlastně v té kůži, se dostávám tímhle s tím, je to takový, že to úplně nevydřete, jo, takže opravdu citovku, dostanete se tam hezky, krouživýma pohybama to dělám a je to tak nějak dobrý. Tadyhle s tím čističem úplná paráda. Vždycky, když něco budete teda dělat s tou kůží, tak nejdřív si to vyzkoušíte tam, kde to nejde vidět. Třeba někde tady, abyste si prostě neponičili celou tu sedačku. Uděláte třeba tadyhle ten kus, zjistíte, že vám to tu barvu jakoby vyšisuje, což se může stát. Ty čističe jsou opravdu jako agresivní, takže musíte s nima jako pracovat trošku s rozumem. Nejlepší je si to vyzkoušet tady na tom, na boku třeba někde, nebo tam, kde to nejde úplně tolik vidět, abyste to mohli třeba nějakým způsobem i potom zachránit, ne, že si uděláte prostě tadyhle ten kus a nazdar. Budete to mít napřed a pak na mě budete žalovat, takže opravdu s rozumem, děláte to na vlastní nebezpečí, takže kdo se na to necítí, ať se do toho vůbec nepouští, no, ale ježiš, tady je to špinavý. No tak to je nechutný úplně, teď jsem si toho všim, to jsem ani nevěděl, hele. No takže jdem se do toho pustit. Teďko jenom narychlo jsem tady vyzkoušel, už vím se teda, co to udělá, ale můžete si všimnout, kolik špíny v tom je. A je to znatelný teda, že ta kůže je nádherně jakoby čistá, matná, není lesklá a není takhle špinavá. Takže to byl jenom rychlej test takovejhle, co to dokáže a umí. Tak teďko se zbavíme tadyhle z těch hnusných, jak se tomu říká, žmolků. Takže mám takovouhle houbičku, není to moc hrubý, není to ani úplně jako to.
takový jako podle citovku, ne, very fine je to. Takže takhle a normálně opatrně to krásně takhle z toho dostanu. Vypadají sedačky zbavený těch žmolků a myslím si, že daleko lepší než ta byla, takže teď to stačí vyčistit. Nejdřív vyčistím tu Alcantaru. Nikdo prostě říká, že by se to mělo, teda nemělo máčet, a někdo zase, že je to jedno. Ona pak bude, až to vyschne, ona bude taková tvrdší, ale stačí potom přejet rukou a ona jakoby změkne, takže už to mám taky vyzkoušený, nikdy se tomu nic nestalo a nevidím to asi žádný problém. Takže tohle video se asi blíží do konce, protože já už to mám vyčištění. Je to teda makačka, kdybych asi nebyl línej, tak si vyčistím ten stůl a dám si to na stůl, nemusím se u toho ohýbat, ale to už je moje blbost. A výsledek je teda takovejhle. Dost to prokouklo, co tady len s těma praskynama v té kůži, to si ukážeme, já tady mám teda ještě bordel, abyste se nelekali, to ještě musím vysát. To si ukážeme příště, protože k tomu slouží přímo tadyhle ta celá sada, co tady mám. Takže to si ukážeme. Ale tady to mělo být hlavně teda očištění té kůže, alkantary a prostě interiéru. Jak jsem říkal, ten All Purpose Cleaner od Megu, tadyhle ten, tak ten je dobrý i na ty plasty a takovýhle třeba jako jsou tady, jo, takhle, tak to čistí úplně bezvadně. Ale z čeho jsem nejvíc překvapený asi, protože já jsem to předtím dělal na černém interiéru, tak je tadyhle ten od toho Color Locku, ten čistič. Úplně bezkonkurenční, plus s tou houbičkou, která dopadla takhle. Úplně nádherná kombinace, i tím kartáčem krásně to jde, abyste se dostali do těch tadyhle z těch, já nevím, do těch prasklin, jakoby, co jsou v té kůži, tak to funguje opravdu bombově. Nevím teda, já vám to ještě ukážu, kde se tohleto dá tady u nás sehnat. Je to prostě bílá, taková jako měkká houbička, já jsem si jich právě koupil víc, protože absolutně nevím, kde to sehnat, jo. A oni prodávají ještě i v té Americe takovouhle houbičku a ta má sobě jako nějakou věc a ta pění, jo. Takže to je docela takový jako čistič, je to prý jako úplně na všechno a když si škrábnete auto, tak to prejde i tím normálně jako sundat v rámci možností, jo. Ale tady je zadní teda ta sedačka celá,
Myslím si, že to prokouklo úplně nádherně na to, jak to vypadalo, jako jo, já sem hodím fotky ještě. Tak ty sedačky vypadají opravdu, opravdu hezky, jako. Takže tohle je moje češení teda interiéru. Linky na ty všechny věci, co jsem tady používal, nebo na většinu věcí, vám hodím dolů, abyste se na to mohli kouknout. Je to teda, tadyhle ty věci jsou teda dražší, ale vyplatí se to, než prostě to šmudlat něčím z Teska, takže kdo by chtěl si to udělat doma, máte možnost takhle, nejlepší nechat to teda vyschnout takhle někde v teple, nebo to udělat v létě. Na to bych teda pěl asi, kdybych to dělal, protože to prostě nevyschne jen tak, když je venku kolem nuly, tak to není šance, že jo, moc. Trvalo by to určitě díl, takže sledujte mě na Instagramu, na Facebooku. Děkuju všem, co přispívají znova na Patreonu, moc si toho vážím. A tohle to je prostě ten výsledek toho, že mě to baví zase dál tvořit znova a znova znova znova. No a my se vidíme snad příští týden teda, takže mějte se hezky, ahoj.